A my když se koukneme na dobu třeba před 3000 lety a, a díl, tak ten smysl byl docela jasný. My jsme potřebovali přežít. Měli jsme přímý informace z okolí, takže jsme viděli, hele, tamhle je šelma, tak mě chce zabít, potřebuji utéct nebo ji zabít, já jí, najím se z ní a budu to v pohodě. A tohle to nám tvořilo dost velkou část našich životů. Snažit se najít jídlo nakrmit svou rodinu a přežít. No a postupem času, tím, jak jsme najednou měli víc a víc jídla a víc pohodlí a tohle, tohle z těch smyslů utvářejících událostí bylo míň a míň, tak najednou začal vznikat nějaký jiný systém. Vítejte na podcastu Brain VR. Jsme vaši hosté Vojta a Krištof. <laughs> <těkám> <těkám> Už se vám tady snažíme 10 minut nahrát intro, no, to ale prostě vůbec nám to jde. Hrozně se smějeme a to je taky důvod, proč to děláme, protože se má, máme... Je to u toho hrozně zábavy. Jo, máme u toho strašný srandy. Každopádně, ten náš cíl je to, že my se snažíme zlepšovat naší každodenní zkušenost s prožíváním reality. A používáme k tomu nástroje, jako jsou neurovědy, jako je filozofie a všechno, co nás baví. A tohle formou to taky sdílíme s ostatníma. Přejeme příjemný, příjemný poslech. Ahoj, Krištofe. <laughs> Čau, Vojto. Hele, prosím tě, ty jsi dneska přišel a začal jsme řešit nějakou, nějakou zajímavou věc. A já jsem se tě chtěl zeptat, jak to, jak to máš s tím, když máš vlastně několik věcí, které chceš dělat. Máš třeba tu nějakou vědeckou, vědeckou sféru, kde si zjišťuješ věci teďka zrovna o mitochondriích a tak podobně. Ale pak ty vlastně máš zájem v nějaký třeba... Uh, sféře hudební, literární a tak podobně. A jak tyhle dva světy kombinuješ? <laughs> to, je, to, je, fakt dobrá otázka, Vojto. <laughs> protože na ní úplně jako nevím odpověď, no. Nebo je to takový mm -hmm. chaotický. A protože ta věda tak tvoří jako velkou moje součást, že mě baví se ním rad v systémech lidského těla a, a v tomhle mě hodně baví, jestli třeba naše posluchači znají podcasty jako je Rebel Wisdom a mm -hmm. nebo Neurohacker Collective, tak David Schmachtenbacher, mm -hmm. budou mi vyslovit jeho jméno, tak je jeden z těch lidí, který mají široký záběr. Mm -hmm. A to je prostě, on řeší jako medicínu až po nějakou faktu, hlubinou, filozofii, psychologii a takhle. A je neskutečný, kolik toho ten člověk ví. A mě mm -hmm. vlastně ten přístup jako dost fascinuje, protože moc rád propojuju ty nejrůznější oblasti mm -hmm. a hledám, kde se jako vlastně můžu inspirovat proto, abych to mohl využít v jiné. Tak to je, řekněme, jakoby ta uh, já nevím, z toho můžu říkat vědecká část, prostě takový to víc, víc analytický myšlení. Mm -hmm. A pak mám tu druhou část a to je, že právě ta hudba, ta literatura takhle, který se mm -hmm. teďkon právě nestíhám moc věnovat ale tvořila právě moji velkou část v minulosti. A, a já si ji úplně tak jako nechci vzdát, no. Takže, mm, takže občas se dostanu do takové chaotického stavu, že jsem jako na rozmezí těch dvou. Mm. A, a zase třeba nevím, něco píšu, nebo vyrazím někam stopem, nebo takové věci. Mm. A snažím se to jako kombinovat dohromady nějak, no. Mm, mm. No, my jsme právě uh, řešili, že vlastně... K tomu krásně slouží ten koncept člověče nezlobce. Hmm. Teď máš ty různé části života a vlastně každý bude mít ty části trošku jiný, protože každý baví něco jiného, ale ten smysl vlastně je stejný. Takže teďka jsme se bavili o tom, aby aby vlastně nemusel udělat to, nebo aby, aby lidi nemuseli třeba, když řeší nějakou podobnou věc, jak zkombinovat nějakých víc věcí dohromady tak aby nemuseli vlastně utéct od startu do toho domečku tou jednou hmm. a <laughs> tam, tam se zaseknout a pak prostě vzít tu druhou a běžet do domečku s tou druhou aby vlastně, protože jako řekl, prostě jsme lidé a fungujeme v těch extremech, takže je lehký právě udělat toho a pak se zavřít a dělat něco jiného ale možná možná bude ta cesta výhodnější, když budeme postupně obouma těma figur figurkama hmm. A když právě něco, co je pro nás velice těžký udělat a je to prostě pro nás, že si říkáme, hele, to, to, vlastně nejde, tak možná to je stimul pro to hledat cesty k tomu, aby to šlo. A co mě hned vlastně napadlo k tomu, když jsme o tom mluvili, tak je to zajímavý, protože ty máš teďka jako dvě oblasti, které se moc nepotkávají, ale v tom vzniká něco velice hodnotného, kdy vlastně ty můžeš být top, já nevím, 20%, top 10% v té jedné oblasti, jako z populace, a pak top 20%, top 10% v druhé oblasti. A teď, když ty skombinuješ nějaký dva, řekněme, dvě vlastnosti, a, nebo skilly, které vlastně nejsou často skombinované, jako je třeba právě nějaká věda a filozofie a spíš takový to, to myšlení a nějaký to analytický myšlení s nějakým tím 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 uh, uměleckým, uh, uměleckou vlastností. Když to zkombinuješ, tak pak uh, se dostaneš vlastně na nějaký top 1% třeba uh, jako populace, protože vlastně dost často se to nekombinuje. To byla právě přímo ta, lens, ta rada, byla i u Tima se myslím. Někdo to o tom mluvil. Takže uh, když se nad tím jako zamyslíš, nebo prostě co ti, co ti připadá za možnou cestu v kombinaci těhle dvou těhle dvou věcí tak ono se to vždycky prolíná mm -hmm. a vnímám to že když se prostě posuneš na, o jedno procento na tom jednom žebříčku, tak se posouváš třeba nevědomě na tom druhém Mm -hmm. protože třeba, že když tě baví, já nevím, literatura, býtnice a lety, a baví tě ten styl psaní, tak nějakým způsobem začneš psát a začneš, začneš se učit psát tím stylem. Mm -hmm. No a najednou ty ten styl vyprávění pak s nás přeneseš i do té jako druhé sféry, to znamená, že ta věda tak má problém, že prostě je to hodně nesrozumitelný dost často a se prostě rozumějí tomu jenom lidi, kteří s tím mají něco dočinění, mm -hmm. jako třeba ty studie. A překládat to do srozumitelného jazyka je problém. A najednou já zjišťuju, že třeba ten zájem o ty knížky a takhle, o ty příběhy a další věci, tak mi pomáhá líp vyprávět tu vědu. Mm -hmm, Jasně. Jo, já si toho vlastně taky všímám a všímám si i vlastnosti toho, kdy my vlastně jsme nějakým způsobem generalisté a nemůžeme jako nějaký vědec, který vlastně zaběhne do té jedné oblasti a jde vlastně velice hloubky ale neví, neví, nic moc o těch jako dalších věcech okolo. Že to, a, a, že to neznamená, že skvělý vědec bude skvělý člověk ve všech dalších oblastech. Že, že, že vědci jsou obecně lidi, kteří se chtějí sebe, sebe rozvíjet a posouvat. To jsem vlastně přemýšlel včera o tomhle, že to vlastně vůbec nic takového neznamená. A že my nějakým způsobem se tohle snažíme dělat a moc nás to baví. A, já bych se možná rád dostal k něčemu, k tomu, co si, o čem jsi mluvil, což je ten Rebel Wisdom. A to jméno, Schmachtenbach, něco takového. A mě, mě baví vlastně o tom, jak se ve společnosti pracuje s informacemi A jak, jak s nima pracovat, pracovat třeba v budoucnu, nebo tak já vnímám evoluci prostě v nějakých dvou sférách momentálně. Mm -hmm. Ta jedna byla ta, kterou probíhala po staletí, a to byla ta, řekněme, fyzikální evoluce. To je prostě, jak nám dorostly ruce a oči a tak mm -hmm. dál, a jak se vyvinulo naše vnímání světa. Mm -hmm. A my, jako člověk, jako druh, tak jsme překonali všechny ostatní zvířecí druhy. A co z člověka udělalo, řekněme, něco, Jinýho je zvíře. Já už teď nevím, jestli člověku můžeme říkat zvíře, mm -hmm. protože člověk najednou si uvědomil uh, svý pudy mm -hmm. a vytvořil něco jako morálku mm -hmm. a tím se od zvířat oddělil, mm -hmm. protože může konat jinak. On nevědomě v hodně činnostech koná stejně jako zvířata, protože ty základní instinkt tam, tam furt máme ale můžeme už si vybírat konat jinak právě, že prostě zaděskatý morálky, že nebudu líst do baráku někomu jinému, protože by mu to mohlo způsobit nějaký poškození a takhle. Mm. A s letím tak se u nás vyvinula i řeč a jazyk, mm. která prostě taky v minulosti měla třeba za účel jenom to, že se měl rozlišit členy svý tlupy od členů jiný tlupy a vytvářet nějaký daleko komplexnější uh, strategie. Oni jsou třeba právě už nějaký jako důkazy od primitivních třeba smečkách už dinosaurů, který měli mezi sebou třeba nějaký primitivní signály, mm -hmm. to jsou nějaké jako teorie, mm -hmm. a který díky tomu oni vlastně, ty malinkatý zvířata byly daleko silnější než třeba to jedno velký zvíře. A tahle ta věc udělala z člověka neskutečně silného tvora, protože mu otevřela v mysli prostor, kam mohl vkládat myšlenky a ukládat věci, protože najednou hmm. Pak mě začala fungovat tím způsobem, oh, my god, to je ten klacek, tak se mi hodil prostě v ní, k ním rání toho hnízda a já jsem z něho dostal med. Tak no, se uložím ten klacek a to prostě hnízdo a takhle. A najednou, OK, tak když já vezmu ještě jako jednoho té tlupy, tak to hnízdo můžeme dokonce sundat a hmm. bude s tím jakoby se snáš manipulovat. Takže díky jazyku a tomu prostoru v hlavě vznikaly daleko komplexnější strat, strategie chování. Hmm. A to nás dostalo až do situace, že jazyk je hlavní způsob uvažování. Kdy, jak dneska vytváříme smysl ve světě mm -hmm. a zároveň díky jazyku, tak přijímáme informace. Jenže ty informace jsou formou slov a slova je něco, co není dokonalý a co má víc možných významů. A já, abych, abyste pochopil, jak já třeba myslím slovo e, strom, tak se mě musí, musí mě to doptat, jestli to, myslím třeba filogenetický strom nebo strom jako na zahradě, co se ti pod tím představí, spousta věcí, že jo, prostě má to více do významu a, a vzniká tady obrovský množství nedorozumění, to znamená, a zároveň ten fenomén dnešní doby je, že my dneska bereme hodně věcí zkratkovitě ve zkratkách a nemáme na to čas. To znamená, že to, co já ti předložím za informace, tak ty máš tendenci se přeza, tak já, jak já jsem tě je předložil, ale já nikdy nemůžu vidět, jak ty se vyrožíš, pokud nemáš nějaký hlubší uh, poznání těch informací. A díky tomu ty můžeš vkládat do toho informačního prostoru slova. A ty budou narážet do myslí dalších lidí a budou je nějakým způsobem ovlivňovat. A to je další stupeň té evoluce, který jsem tady chtěl naznačit. To je ten informační. Že najednou my vytváříme smysl v tom informačním světě a tam jsme jako čerstvě narozený děti. Protože v něm nemáme ten systém, kterým bychom rozpoznávali pravdu od lži a rozpoznávali, co je pro nás užitečný a co je pro nás neužitečný. Takže ty můžeš vědomně i nevědomně tím, co vpustíš do toho prostoru, otrávit ten informační systém když tam budeš pouštět špatný slova, špatnou náladu. A prostě dnešní třeba média jsou toho příkladem, protože uh, třeba vpouštějí do prostoru informace jednostranný, jakoby jednoduchý, že třeba hrajou na emoce, že třeba tam se na ostrově vlodili uprchlíci a ty si to přejmeš prostě jako automaticky a už tam nemáš ten kritický filter, který bys to prostě prohnal dál. Protože jsi zvyklý na ten typ informací, na ty, ty top uh, emoční informace, který ti takhle jakoby hází ten systém a nemáš vytvořený to podhubí, ty kořeny toho, tý, toho myšlení, který by to zpracovávali, který by to byli schopní přehnat těma kritickýma filtrama. A, a vlastně je to i náročné se vytvořit ten sval kritického myšlení. Tak jak odlišit tu pravdu od lži, jak tohle to vytvořit, protože tady bavíme o nějakých zajetých vzorcích, jak nás učila kultura, jak nás učila společnost, do toho, než jsme vyrostli, než nám bylo 18, tak máme tendenci některým slovům věřit víc a některým mín. A jenom podle toho, jaký, to, jaký ti slova mají nádech. A ty přijímáš ty informace z začátku nevědomě a nejsi schopnej rozlišit, který, která ta informace pro tebe bude dobrá, která špatná, která ti zajistí přežití, která naopak ne. Že? Ale v jistý moment tak ty se dostaneš třeba díky vzdělávacímu systému do určitý kognitivní kapacity, kdy máš ten prostor v hlavě tak velký, že najednou dokážeš si vzít třeba ty slova nebo ty koncepty a podívat se na ně z jiného úhlu. OK, doma mi říkali, že prvé čáty jsou debilové. <laughs> OK, tak teď potkám se s pár lidma, který mají ten názor, a potkám se s pár lidma, který je třeba volej, a podívám se na to z druhé z strany. A najednou ty můžeš, přehodnotit svý stanovisko a používat ten kritický filtr, aby se vytvářel smysl ve světě a nepřispíval k, další, k, další, k dalšímu trávení té informační vody, té informační ekologie. Protože čím otrávenější ten prostor bude, tak tím bude otrávenější i tvoje mysl. Hmm. To je super. Uh, mě, hodně, mě hodně baví právě to, utváření smyslu ve světě a že to je vlastně ten smysl, protože, protože my jsme vlastně jsme smysl utvářející jako stroje a my když se koukneme na dobu třeba před tři tisíce lety a, a díl, tak ten smysl byl docela jasný. My jsme potřebovali přežít. Měli jsme přímý informace z okolí, takže jsme viděli, hele, tamhle je šelma, tak mě chce zabít, potřebuji utéct, nebo, ji zabít já jí, najím se z ní a budu to v pohodě. A tohle to nám tvořilo dost velkou část našich životů. Snažit se najít jídlo, nakrmit svou rodinu a přežít. No a postupem času, tím jak jsme najednou měli víc a víc jídla a víc pohodlí a tohle, tyhle z těch smyslů utvářejících událostí bylo míň a míň, tak najednou začal vznikat nějaký, jiný systémy. A my, my z toho, když jsme vlastně měli přímou zkušenost s těma smyslu utvářejícíma událostma, prostě když jsme na ně koukali, doslova jsme na ně koukali ve světě a fyzicky nás mohli ovlivnit, protože jsme prostě měli hlad a tak dále, tak najednou se to dostalo víc jako do naší hlavy a potom vzniklo náboženství. Mhm. A my jsme najednou ten komplexní svět, který jsme měli v hlavě a kdy jsme si Vytvářeli smysl, tak jsme ho kolektivně z naší hlavy vyndali, a dali ho nějaký autoritě, úvozovkách, vytvořený tou společností. Takže to pro nás nebylo tak náročné. Proto je to potřeba tady vytvářet smysl a nějaký kolektivní smysl dokonce. Protože my to potřebujeme dostat z naší hlavy, protože. Je to moc složitý, ten svět je moc komplexní a těch informací je strašně moc. No a co se stalo, vlastně co se děje v evoluci, je to, že zvířata, organismy mají určitou výhodu misinformovat nějakou svou kompetici. A to může být dezinformovacího protivníka. Dezinformovacího protivníka, přesně tak. A vlastně tohle to můžeme vidět třeba u nějaký housenky nebo u stonožky, která má zabarvený ocas, aby vypadal jako hlava její. A, a, a oproti ptáku, který se snaží sežrat tuhle housenku nebo stonožku, tak ukousne jenom, ukousne jenom ten ocas a ta stonožka přežije. Oni se spolu vyvíjeli k tomu, aby tenhle systém byl vyvážený a mohl fungovat. Oba vlastně přežijou a oba to stíhají, protože najednou teďka si Teďka ten, ten, pták si po chvíli uvědomí, že třeba nemá z toho dost lídla, takže potřebuje se žrat větší část ty nebo něco takového, a ta housenka zase vyvine jinou strategii. A nebo naopak vznikne rovnováha a vznikne to v pohodě, protože pták se nají a je uspokojený a přežije a housenka také přežije, protože jí doroste ten zadek. Takže všichni jsou spokojení. No a ta evoluce je nastavená tak, je to vlastně přírodní zákon, je to příroda a je nastavená tak, aby se spolu vyvíjeli současně, aby to stíhala. Takže ta evoluce to stíhá, jenže v posledních, řekněme, tisíci letech a teďka ještě extrémnější v posledních sto letech vznikla nějaká evoluce společenská a technologická. No a vzniká tady vlastně nerovnováha a obrovská nerovnováha, kdy najednou jedinec, jako jsme, jako jsme my, jako jsme prostě běžný průměrný člověk, tak je v obrovský nevýhodě Proti týlenství nějaké společensko-technologické evoluci, kdy vlastně tam vznikají mm, e, důvody pro to, aby jsme byli dezinformovaní. Protože tady v podstatě vzniká nějaká kompetice. Ty nějaký velké společnosti, e, tak oni vlastně e, získávají získávaj kapitál na základě toho, že nás efektivně dokážou dezinformovat. Protože přesně, jak jsme říkali už několikrát, když máš na těch cigaretách tu úsměvovou rodinku a tak dále, tak to je forma, to je prostě jenom forma dezinformace. To není nic jiného. Oni se nám snaží, oni, prostě je to, je to v celé společnosti a je to naprosto jako logický, že se to bude dít, ale, ale je důležité si je uvědomit, že se to jako reálně děje a je, budou vždycky mít vlastně výhodu, když se, a budou se nám snažit dostat do hlavy to, že ten jejich produkt, nebo to, co oni dělají, aby nám prodali, tak je, tak nám zlepší nějakým způsobem zkušenost s prožíváním života. To je vlastně ten jejich hlavní jako cíl, vyvolat nějaké jako emoce. Že jo, tohle co to je pro tebe dobrý. Jenomže nejhorší na tom je to, že pro ně je nejvýhodnější, když třeba vznikne závislost na té dané věci. No a ta závislost nebude ani neutrální, že nám třeba nezlepší zkušenost se životem. Ona je dokonce nevýhodná a dokonce nám dokáže zhoršit zkušenost s naším prožíváním což je vlastně úplně jako zvláštní. No a když si jako ještě vrátíme k těm dezinformacím, ono to není jenom u tohle z toho, ale my se můžeme, my se vlastně můžeme kouknout na jakýkoliv jako sport v podstatě, tak třeba ve fotbale máš kličku a někdo naznačí doprava a pak půjde doleva a vlastně ho přehraje toho protivníka. A to je prostě forma dezinformace, to, že naznačí někam. A takže my to jako vlastně využíváme neustále. Další věc je, že stačí, aby si držel informace, který máš, a nedávali je, nedával je prostě ne svýmu soupeři, prostě jakýmukoliv člověku vedle. Ale ano, může to být třeba, řekněme, farmaceutický společnosti. Máš dvě farmaceutické společnosti, soukromí, a jedna z nich má, hele, tohle to pomáhá trošku proti rakovině. Super. Ale místo toho, aby se zlepšilo obecné vlastně žití ve světě, uh, tak oni si to nechají pro sebe, protože by na tom vydělala nebo nevy, by na tom to prostě potom tolik, protože ta druhá farmaceutická společnost by si to vzala a třeba má nějaký ještě jiný jako lék, který trošku pomáhá, teď by to skombinovala a najednou uh, by měla třeba prostě výhodu oproti ním. Takže to vlastně nemůže udělat. No ale když se vezme, že kdyby byly tyhle dvě společnosti a oby vyvinuli něco, což se reálně, se to děje, jako tohle to je reálný příklad a nemusí to být z rakoviny, může to být s něčím jiným, ale každá vymyslí trošku něco jiného. Ale kdyby se dali dohromady, bylo by to trošku decentralizované, nebylo by to ta jedna, prostě to jedno, jeden CEO a jedna soukromá společnost, ale najednou by se to pr začalo propojovat, tak by každý přidal k tomu společnému, k té společné jako hodnotě zlepšit tu naši společnost lidstva, takže by se třeba vylečila nějaká nemoc. Třeba je to reálný, že bychom mohli vylečit nějakou nemoc, kdyby jsme si nedrželi informace u sebe a to se děje teďka desítky let takže je to vlastně hrozně zajímavý a my teďka máme my jsme teďka lidi a my se snažíme teďka hýbat v tomhle světě, my se snažíme tomu rozumět a udělat si z toho smysl ale jak si přesně říkal, tak máme máme média a máme tyhle společnosti, které nás ne, ne, neustále dezinformují a teďka jak to teda člověk vlastně může udělat, když je sám oproti takový neskutečný přesile a on by potřeboval, člověk, já bych potřeboval to, abych měl zdroj, který bude vlastně mít, bude jako validní a zároveň nebude tak komplexní. Ale takový zdroj prostě neexistuje. No a jedna z možností, co dělat, je právě to, co se ve společnosti a obecně jako děje, kam ten trend směřuje. A to je přesně ta decentralizace. A to, že ty si najednou najdeš člověka, který má stejný zájem, který je ochotný vlastně věnovat tomu ten čas, tomu studiu, když já si najdu, řekněme, zvědy, tak si najdu, jak je skvělý kurkumin. Teď jsem hledal, četl jsem review na kurkumin a já jsem se začal hledat, proč je kurkumin špatný a ty nevýhody. Protože já vím, že jsem předpojatej. Já jsem předpojatej k tomu si myslet, že kurkumin je dobrý a chci najít ty dobré vlastnosti kurkuminu. Tak samozřejmě, že najdu. Našel jsem je ale pak, teda, aha, počkat, ale já jsem teďka našel jenom ty dobrý, potřebuji ty špatný, Takže jsem si, na, takže jsem si začal hledat negativní, uh, ty vedlejší účinky kurkuminu a tak dále. jo, a uh, uh, super, něco jsem našel. Ale tato ten zájem o to hledat tu nějakou jako pravdu, uh, kterou jako ty, a ty zase nebudeš mít kapacitu k tomu udělat sám ten výzkum, abys, abys vlastně musíš věřit aspoň té instituci nějaký. Jako to už bychom se úplně zbláznili. Ale ty, když najdeš člověka, který tohle to vlastně dělá taky, tak potom máš možnost uh, se v nějaký komunitě lidí, kterou si začneš postupně vytvářet a která tady prostě reálně vzniká, zprávě třeba Rebel Wisdom. Uh, myslím si, že my máme kolem sebe zajímavý lidi, který, to tohle to zajímá stejně tak najednou se to začne prostě pomalu jako měnit a začnou vznikat zdroje informací, který stojí na decentralizované platformě a který už reálně přinášejí Přesně to, o čem jsem mluvil. Takže přinášejí vysokou validitu, ale přes, přesto, že nebudou mít takovou komplexnost. Takže lidi se najednou, a, ah, tady je zdroj informací, který nemá nějakou jednu hlavu, jedno CEO, neprodává ti kurkumin, uh, takže si najde i negativní side effect z kurkuminu. Tam je úplně hodně důležitý to, že takováhle jak se bude lišit takhle decentralizovaná platforma, například od křesťanství, mm -hmm. který je taky, že tam je nějaký uh, smysl utvářící systém, mm -hmm. hlavně jako uh, systém vědění, mm -hmm. aby ty lidi se cítili víc v pohodě v každodenním životě. Mm -hmm. Ale když v tom systému se objeví někdo, kdo klade otázky, tak kdo právě se zamyslí nad tím, proč kurkumy by neměl být dobrý, tak proč třeba bůh by neměl být dobrý? Jo, jo, nebo tak ty věci. Nebo proč, no, tam jsou taky zajímavé věci. A... A ten systém, řekněme, ten zastaralý toho křesťanství, tak ho křesťanství, tak ho prostě odsoudí nebo ho úplně jako vyloučí, řekněme, jakoby z toho vybudovaného systému vědí. Hmm, že tam je dogma. Právě prosím. tam je dogma a je, ta, je to postavení na nějaký úrovni pyramidy. Hmm. Když to když máš decentralizovaný systém, tak ty právě kladeš otázku, ale se v té komunitě víš, že jsi v komunitě nějakých lidí, kteří se o to zajímají a který mají kladou hodnotu té pravdy nad ostatní věci. A najednou ty víš, že když vzneseš tu otázku, tak tím uzdravuješ ten systém, protože ty lidi můžou věřit nějakým dogmatům a tebe se na tom něco nezdá. A tak, jakmile vzneseš tu otázku, začneš se zabývat tím, proč by to vlastně nemělo fungovat, tak najednou jasně, že se setká s tím argumentem, ale už to bude zdravý argument a ty už spolu vytváříš ten systém. A máš možnost se ptát a máš možnost uzdravovat ten systém. To je tady mluvím o těch informacích, které toho systému vnášíš. A jako kritický člověk do toho systému vnáší úplně nejvíc. A ty jsi tady před chvílí se bavil o tom ještě jako uh, utváření smyslu ve světě, když vlastně celý ten systém je trošičku postavený uh, proti nám, mm -hmm. postavili jsme se ho tak sami, a to je, že spousta věcí nás tady klame. Mm -hmm. Protože uh, nemůžeš věřit přesně tomu, těm reklamám, které jsou na tebe přímo dělaný. Nemůžeš moc uh, věřit, že tohleto pozorna potřebuješ, mm -hmm. protože je to přesně dělání na tvůj emoční mozek a tak dál. A teď mám blackout. To nevadí, to nevadí. <laughs> a v tomhle, když se tě snaží klamat ty společnosti mm. a ty lidi, tak ty. Potřebuješ přesně toho dalšího člověka, mm -hmm. s kterým ideálně se mu budeš moc bavit. Ne, tady s tebou bude souhlas, který bude kopie tebe samotného, ale který s kterým budeš utvářet společně ten smysl, s kterým se budeš trošičku hádat mm -hmm. a vytvářet ten komplexní systém v tvé hlavě, který mm -hmm. ti usnadní potom život. Jo, jo. To mě, to, mě právě, to mě právě fascinuje na tom, že ty jsi tady řekl, že když se někdo bude ptát, tak právě to je to, co tě, to je to, co bude potřeba vlastně v tom nějakým decentralizovaném uh, uzdravování toho systému. A mě právě baví to, že v tomhle tom systému právě vznikne to, že ty si najednou budeš vážit těch otázek a budeš vlastně vyhledávat, budeš chtít v tom systému, v v tom, to, co jsi vytvořil s těma lidma, aby se ti někdo zeptal. Ty budeš chtít, aby se kladly otázky. Takže to nebude jako v systému, řekněme, křesťanství, kdy ty nemůžeš se v podstatě zeptat, protože by prostě tě, bys tam úplně nemohl fungovat v tom systému, ale naopak tady vzniknou, vzniknou důvody pro to, proč se ptát, protože najednou je to vyhledávané. A to mi přijde jako hrozně důležitý, že tímhle způsobem se to pak dokáže posouvat dál. Že prostě vlastně ta vděčnost za to, že se ti někdo zeptá a že se ti snaží vyvrátit něco, co si myslíš, je úplně jako vlastně hrozně úžasná. Je to vlastně o tom, jak pořád klademe důraz na nějaký kritické myšlení. A to já jsem se na začátku chtěl vyjádřit jedné věci, kterou no. jsem nestihl, tak si stihnu možná snad teď vy, vy, a, a to je to, máme, co se, co se snažíme tím podcastem vlastně předávat. <laughs> Protože já si uvědomuju, že s každou informací, kterou vypustím, tak se někde venku může najít člověk, který ji pochopí špatně. A vlastně a já tím pak přemýšlím a říkám si, že jsem to mohl říct nějak líp, nebo nějak to zaobalit ještě jako do nějakého jiného uh, slovního rozpoložení. Hmm. A pak si říkám, OK, to bylo moje já, který to řekl v minulosti, který bylo v nějakém rozpoložení. Protože my jsme, myslím si, že osobnost funguje v čase, že prostě nikdy nejsme ten, ta samá entita, která třeba tady byla mm -hmm. před týdnem, mm -hmm. a třeba Krištof před týdnem tak byl ovlivněný únavou, emocema a dalšíma věcma, to znamená, že to, ten způsob vyjadřování byl takovej hodně jako jednostranný a mohl tak jako se i zdát. A, ale tady vlastně hodně chci vyhodit ty hodnoty, kterými který zastáváme a mm -hmm. to je nějaká jako sebezopovednost za přijímání za přijímání informací. Ne za vydávání, ale za přijímání informací. Mm. On to je zase jako, jako provázaný systém. A to je, že přemýšlet nad čím jako kriticky mm. a protože my po vás mm, chceme, abyste nám na 100% nikdy nevěřili. Abyste mm. se informace nejlíp ověřovali, jsme nějaký, jako taky zdroj mm a moc rádi máme přesně tyhle jako hodnoty, že rádi se na to díváme z více stran a tak. A jsme nej, nejvíc rádi, když nám právě třeba píšete uh, zpětnou vazbu, která je i negativní. Právě že jsme se někde spletli a říkám, to je úplná bomba, protože se pak můžu dohledat věci a zjistit, mm. že jsem se fakt splet a najednou o tom vím daleko mm. víc a můžu se nějakým způsobem mm. opravit. Yep. A to je prostě ta hodnota té sebezodpovědnosti. Yep. Jenom, jenom já jsem zodpovědný za to, jaký informace přijímám a jak si v té hlavě vlastně přežvejkám mm -hmm. a jestli jim uvěřím nebo ne. Mm -hmm. No to je, to je pro mě taky velice velice důležitý téma a vlastně to, co jsi řekl, mě moc baví. že, že nevěřit nám na 100%, já si myslím, že my bychom neměli ničemu věřit na 100%, takže je blbost věřit nám mm -hmm. na 100%, protože prostě s tím to někdo řekl to believe completely is to die intellectually mm -hmm. to je nějaký takovýhle, mám rád, takovýhle citát a Myslím si, že to je prostě pravda. Když něčemu uvěříme na 100%, tak umí, umírá kousek z našeho intelektuálního já. Což možná nemusí být problém, ale možná občas jo. Asi, vznikají tam nějaký právě dogmátka a oni jsou ty dogmátka krásní v tom, že usnadňují to utváření smyslu. Jo. Je to nějaká zkratka, je to nějaký zjednodušení, ale jak jsme se bavili, ten systém není vůbec jednoduchý a my se v něm zmítáme v takovém jako proudu nejrůznějších uh, vlivů mm -hmm. a prostě přitom tam musíme udělat ten, ten systém v tom. Ale právě v tom nám můžu pomoct další lidi, kterými my se jako držíme a který mají ty samé hodnoty jako my a nezastávají právě třeba jako ty dogmata. Mm -hmm. A rozpoznat takový dogma, tak je jako obrovský složitý. Já myslím si, že i důležitou součást toho tvoří uh, jako přiznat si, že se můžu mílit, a že mílit se je se úplně mílit se je úplně v pohodě prostě jo. je úplně v pohodě nevědět a říkat blbosti když jsem schopný, potom se to uvědomit a třeba přehodnotit svý stanovisko mm. když mi někdo dá jako validní přesně. argument a taky ty jo hodně vlastně jak jsi říkal, že se potom jako o tom přemýšlíš co si vlastně jako třeba řekl nebo takhle, tak mně přijde důležitý jako být prostě právě v pořádku i s tímhle s tím lincím, mm. protože prostě přesně ty máš nějaký názory a ty názory, ty nepřeklád. Ty je neříkáš, jako že takhle to je. My nic neříkáme, že takhle to je. Mm -hmm. My říkáme nějaké věci, které si myslím, že jsou v tuhle chvíli nejpravděpodobnější. Mm -hmm. A ty se prostě snažíme předat. Myslím si, myslí, že jsou nejvýhodnější, nejvíc nás fascinují a nejpravděpodobnější. To je to, co se snažíme předat. A prostě ta zodpovědnost, to není tvoje, to, jak si to kdo vezme. To je jejich zodpovědnost, mm -hmm. to, co přidávají do sebe. Takže to mi přijde hodně, hodně zajímavý mm -hmm. a no. Je to vždycky jako, mi to připadá, že to je právě o té diskuzi, kde najednou, nevím, jestli se dostane nějaký určitý sociální bubliny, ale připadáme, že ty uh, věci, ty koncepty nejdou proti sobě, ale právě jdou spolu. Že ty diskuze, v kterých já jsem se začal konc ocitat, už se nepodobávám těm v minulosti, že to bylo spíš, kdo má pravdu a kdo tomu druhému nabije hubu ale že teď diskutujeme, aby jsme fakt přišli společně na to, co je nejpravděpodobnější, mm -hmm. co, co je jakoby nadáma v tom, v té diskuzi, o kterých se bavíme. Mm -hmm. A to mě jako moc baví a budu to vlastně bude, bude dít dál. No? Jo, jo, jo. Já myslím, že, že jo a že vlastně my jsme se teďka nedávno říkali, že jsme, že jsme jako ve snu teďka, to je hrozně zajímavé, jako s kterýma vlastně lidma se teďka můžeme bavit moc, nás to baví. Uh, a co jsem teďka četl za studii, tak ta byla o předpojatostech, o různých bájesech. A tam je zajímavý to, že jenom uvědomění si toho bájasu, té předpojatosti, ti nějakým způsobem ji automaticky neguje, to, tu předpojatost. Takže přesně se vracíme k meditaci a mindfulness a vlastně nějakým sebepozorování, jenom si uvědomování toho, co se děje, jak, že jsme lidi, a že, že, ta člověčna je prostě všude kolem a že my jsme stroje na vytváření smyslu, takže si jenom říct, OK, já mám tenhle filtr na to, jak já budu vnímat svět. A když si uvědomím, že mám tenhle filtr, tak to, to tenhle filtr, to je ten bias, to je ta předpojatost. Takže automaticky já právě budu nějakým způsobem přednastavený proti ní, teda když mám zájem o to být co nejmín předpojatý. A zase je zajímavý, jak to, jak to vzniká. Ty jsi říkal dogmátka a přesně to je ono. Tyhle ty předpojatosti a biasy jsou takový malý dogmata osobní a nebo i společenský a fungují jako zkratky. Fungují tak, aby jsme mohli fungovat v tomhle světě. Já se nebudu ptát, když si koupím něco v obchodě, tak mám předpojatost k tomu, že si myslím, že to nemá v sobě bakterii, která mě zabije. Protože kdybych, kdybych neměl tuhle předpojatost, tak bych musel zkoumat každou potravinu v laboratoři, abych zjistil, jestli mě náhodou nezabije. Takže tohle to dogma a tahle předpojatost je vlastně strašně výhodná. Většina jich bude výhodných, protože většina bude fungovat nějaký. My, my, vždycky budeme mít nějaký předpojatost. No, samozřejmě Jenom otázka, aby jsme se vybrali, řekněme, ty nejzdravější. No, no jasně, že no, vždycky no, budeme konzumovat jídlo, bavit se s lidmi, lítat letadlem a takové věci, uh -huh, uh -huh. ale právě. Vždycky si prostě už máš takový ten mentální prostor, že si dokážeš dát dole sebe ty, ty uh, plusy a minusy, řekněme, ty dané věci. A řekneš si, jakoby, OK, teď mám hlad a je třeba 10 večer a nemám prostě možnost něco jiného, tak OK, buď můžu jakoby půstovat až do rána, anebo prostě, když mám fakt hlad, tak si prostě koupím něco, co tady z toho je. Co z toho mi může způsobit nejmenší poškození zdraví. Jo. A prostě na základě toho si zvolíš. Jo. A tak to samé jako i s informacema, že jo? Mm -hmm. Můžeš si vždycky vybrat, z kterého kanálu budeš čerpat, jestli to bude blesk anebo prostě právě třeba poslech podcastu a takové mm -hmm. věci a ří, říct si, ok, co můj mysl právě bude trávit jako nejmín. Mm -hmm. Co mi nejmín bude způsobovat ty negativní mm -hmm. emoce, strach, úzkost, takové věci. Mm -hmm. A prostě jo, na základě těch otázek mm -hmm. si můžeš vybírat zdroje a Řekněme ty nejzdravější bajasy, který máš. Mm -hmm. A tady vnímám i uh, vlastně hodnotu toho, toho našeho podcastu. Protože já nevnímám hodnotu v jednotlivých dílech moc. Nevím, jak to máš ty. Mm -hmm. a já to vnímám právě jakoby v tom celku, jako v tom způsobu myšlení. Protože my tady neřešíme v občas jednoduchý témata. Je to třeba, co se týká svobodný vůle, psychedelik a tak. A prostě když už si posechneš takovýhle podcast o třeba psychedelikách, tak už... Ty si to můžeš pře přežvědět prostě jako jednoduše, ty věci, které tam říkáme mm. a vzít třeba do slova. Mm. Prostě, protože my předáváme hodně často fascinaci, naši fascinaci těm látkama, a a a vědomí, ale součástí těch látek je například uh, celá jako negativní jako škála věcí, nebo mm. uh, ten respekt Tým, mm -hmm. s k něm přistupovat, že to mm -hmm. není jedno duchý téma. Nemá to jednoho ducha mm -hmm. a potřebuje s tím zabývat jako dlouhodobě, mm -hmm. aby si pochopil, o co jde, a aby si jako vlastně pochopil třeba i náš pohled, že jo, jak se na to díváme. Protože ta fascinace je jenom jedna stránka, mm -hmm. ale má to spoustu těch dalších stran, který jsme právě nestihli nestihli probrat. No takhle tomu. my nikdy nemůžeme stránky. všechno. My na to prostě říkám, ten svět je. Tak moc komplexní, že my absolutně nemáme šanci to všechno pokryť. Mm -hmm. Ale mě na tom baví jako takový to uh, ambivalentní myšlení, že právě ty máš tedy třeba, třeba ti řeknu fascinace, proč jsou počkej, psychiatrické. Počkej, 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 ambivalentní. Co to znamená? Jo, uh, ambivalentní jako protichůdný. D dvojitý. Ale já možná myslím skoro. to dvojsmyslný. dvojsmyslný. Dvojitý, no. A to je, že ty máš, <laughs> ty máš třeba ty psychiraliké a tady se na našem podcastu posekneš, prostě, jak jsme jima fascinovaní, mm -hmm. jak jsme měli nějaké zkušenosti a co nám to udělalo a že to vlastně bylo takový vtipný a tak, občas a, a pak najednou, ale už tě automaticky napadne ta myšlenka, ok, a co je ta druhá stránka? To? No ale počkej, my to vlastně, jako my to automaticky říkáme, ty, tu druhou stránku. No, právě, ale co když se stane, než to zapomeneme zmínit? Jo, tak, no, okay. Já se na to dám dost pozor, teda, ale, ale samozřejmě může to se může to stát. No, tak já už jako fakt myslím na to, že ti tam automaticky napomůže ta druhá stránka. Mm -hmm. A že když chceš poznávat, když tře chceš něco takového vyzkoušet, tak prostě, OK, tady máš důvody pro to, proč to fakt hustí. Mm -hmm. Ale prostě, a jaký jsou ty důvody, proč bych to neměl vyzkoušet? No jasně, samozřejmě. To je super. A jak jsi říkal, ta hodnota. Právě si myslím, že i v celém podcastu a já si myslím, že jsou i v určitých dílech jako s Olgou Lošťákou, myslím, no, že tam ta hodnota mm. je jako úplně vesmírná, ale co vlastně mě k tomu napadá, jak jsme se bavili s informacemi, tak se to krásně k tomu pojí, že prostě v téhle době já už vlastně vyhledávám ne zdroje informací v rámci nějakých firm, společností, médií a tak dále. Já si vyhledávám ty jednotliví lidi, protože já znám toho člověka, já znám jeho mindset a já můžu vědět, jak on právě to je skoro jako kdybych se vytvářel tu skupinu lidí, že jo? Uh -huh. Jenom prostě je neznám osobně, ale znám prostě hodiny jejich přemýšlení. Takže už budu vědět, že to je nějakým způsobem kvalitní, uh -huh. validní a že to není člověk, který, jo, tady řeknu tohle uh -huh. a je to, je to jedno, co řeknu. Takže to mi přijde vlastně velice důležitý, že my můžeme najednou čerpat takhle z jednotlivých lidí, uh -huh. a že to ta dnešní úžasná doba, která vlastně. Tohle, tohle umožňuje. A je to strašně zajímavé to pozorovat, protože já si myslím, že to je vlastně proč jsou podcasty tak populární. Protože v podcast, podcastový boom byl tak jako deset let, před deseti lety by podcast jako nevěděl nikdo v podstatě, co je. Mhm. Ale třeba dva, tři, čtyři roky zpátky, to v Americe vybouchlo teďka rok zpátky, nebo půl roku tady v, i v Česku to začíná, začíná narůstat a vlastně tam přesně vzniká ta, ta, ta nutnost toho dlouhého formátu, kdy ty nemáš jako jednotlivý uh, zprávy, že jo, tady se stalo tohle, z toho umřeli, bla, bla, bla něco, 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 něco někde, hladomor, ně, takovéhle věci, ale máš tam tu komplexní informaci a máš to v tom kontextu toho člověka, mm -hmm. který ho nějakým způsobem znáš, a najednou ten máš hodiny. Jako jeho kontentu a jeho mysli. Mm -hmm. A najednou ty už můžeš věřit nějakým způsobem. Samozřejmě ne na 100%, ale můžeš být, můžeš mu důvěřovat, důvěřovat daleko víc. Mm -hmm. jo? Takže tohle mi přijde vlastně ta hodnota, která tady jako stoupá a která je v dnešní společnosti tak strašně důležitá a nutná a potřebná. Jo, jo, je to vlastně přesný opak těm klasickým médiím, který hrajou na tvoji osmi pozornost. Mm -hmm. A já myslím, že ten dlouhý formát a způsob konzumace informací v tom, řekněme, velkým balíku, tak je jako teď nějaká nová cesta, jak utvářet jako víc ten smysl. Protože přesně díky tomu podcastu, tak ty máš šanci o, poznat způsob myšlení toho člověka a třeba jsme se přistěk, jak já konzumuji informace. O, řekněme z toho nějakého veřejného mediálního prostoru, když to nejsou zrovna studie, protože studie zase berou jako nějakou objektivní jako nástroj vědy, takže tam zase můj přístup je trošičku jiný. Mm -hmm. Ale co se týče informací právě z podcastů a takhle, tak já tam mám určitý lidi, kteří prostě jsou fakt top špička v tom, co dělají. A ty, ty lidi, tak já si, já si nastuduju skrz jejich příběhy. To, prostě poznám ten jejich příběh, jaký je, říkám OK, tak tady to něco tady člověka formovalo. Pak třeba, nevím, co týče vědců, tak co vystudovali, mm -hmm. ať konc, co dělají, jaký projekty dělají teď konc. A teď konc poslouchám ty hodinové podcasty. A třeba dokola, mm -hmm. některý dokola. a Prostě poznám ten způsob myšlení toho člověka. A já už mám třeba Andrew Huberman, tak prostě ten člověk vím, že cokoliv od něj vezmu tak bude kvalitní. A jak se píše ještě jednou? Aby lidi ho když tak našli, protože to, je to vědec neskutečný. Jako. Je to Andrew s V. Andre, Andre, v... André TV, ano. Huberman. Huberman, myslím, že jo. Huberman, jenom jo. myslím, že to jo. Byl. A najde to na Instagramu a on má na Instagramu skvělý minutový uh, vědecký věci, které jsou velice kvalitní. A my používáme spoustu z jeho, z jeho právě konceptů, mm -hmm. například jak se mozek učí kuráž, na což nám vyšla asi jako desetiminutový díl se mm -hmm. studií, který si můžete pustit. Myslím, že to koncept první studiový díl, jo, jo, jo. který vyšel. Jo, jo, jo. Takže... Mhm. Hele, to je zajímavé, jenom ty jsi vlastně řekl, že bereš tu vědeckou nějakou sféru, jako nějaký objektivní zdroj informací, já bych vlastně jenom k tomu, já vím, že to tak máš, já to chci jenom říct jako posluchačům, aby právě zase jak objasnit vlastně ty mm. slova, které mm -hmm. jsou tady ve zkratce, aby jsi mohl vlastně mluvit a vyjádřit to, co se chtěl vyjádřit, tak si nastil nějaký příklad. Ale někoho by to, jo, to je objektivní a každá studie je super, no, ale ono to tak no, není. Právě ne. no. Takže vlastně my musíme být i skeptický k těm studiím, když prostě vyjde nějaká studie, a teďka vidíme super nápis pro nějakého normálního konzumenta v nějakém už outletu jako v mediálním prostě, který to zjednodušuje, tak je uh, nadpis, že, já nevím, něco zabíjí, já nevím, nějaký Ečko nebo něco. Ona teď zjistí, že ta studie byla prostě na šesti postižených míších, prostě. <laughs> tak, <laughs> takže jako... Uh, Nezopakovatelná nikým jiným, že jo? Přesně. Jo, taky, co je, co je vlastně zajímavý, je, že udělali jako statistiky studií, které vycházely. Všechny, co vyšly a všechny, co nevyšly. Tak normálně ta ta, eh, jak jsem říká, re, re, re. Eh, eh, že to můžeš zopakovat, jak eh, to slovo? No prostě zopakovat studii, no. A, ah, ale <laughs> jako re... replikace, <laughs> jo, ta replikace, replikace, okay. replikace těch výsledků mm. normálně byla pravděpodobnější u těch studií, co nevyšly, u těch nepu nepu nepublikovaných, což je jako crazy, což je šlený. A tady si říkáme potom jako že hm věda se Počkej, super. Re replikace výsledků studií, který nevyšlo, jak to myslíš. No, máš unpublished data a un unpublished studie, Tak nezveřejný data data, ne nezveření studie. Jo, jo, jo. Uh -huh. A ty, co se zveřejnili, tak ta replikovatelnost těch zveřejněných studií měla nižší úroveň než replikovatelnost těch nezveřejněných. A to je logický, protože když jsou nezveřejněni, tak tam něco nevyšlo, řekněme, proto byly no ne, nez nezveřejněni. No, no, no ale a... nevyšlo to jim podle toho, jak chtěli, aby to vyšlo, že jo? To proto je nezveřejnili třeba. No jasně, ale proto se třeba zveřejňují studie, které třeba nevýjdou. Protože díky tomu ty zjistíš, kudy ne. To je hrozně důležitý. Zjistit kudy ne a pak můžeš teprve zjišťovat, jakoby, co teda bude fungovat. No jasně, ale tady to právě ukazuje na to, že ty nezveřejněné je to kudy jo. Ale vědu zase prostě ovlivňuje ovlivňují peníze a finance, že jo? Ten páj znalý obrovský O tom mluvím. A právě že ten i cejch minulého století, kdy byly vědy teda jako studie normálně manipulovaný různýma i společnostma mm -hmm. a prostě fakt byly vědci najatý má aby se falšovaly výsledky. Takže to, ten prostor je taky jako brutálně otrávený. Mm -hmm. A ty musíš i, i v přístupu ke, ke každý té studii mít tam ten kritický mozek, no, yes, který se říká, odkud to je, od koho to je, a teď konc... Čím kým to bylo zaplaceno. No, a teď se koukáš na ty jako uh, linky s těmi ostatníma studiemi, jak hmm. to spolu jako koreluje. Je to nesmírně komplexní věc, ale právě třeba, když máš už prostě svůj ověřený zdroj, nějaký prostě jako research gate a bereš to od určitých těch věců, tak najednou tam už to je zase jako něco jiného, Ale přesně, když máš prostě studii se šesti vzorkama, která proběhla jednou, tak prostě to nemůžeš hlásat jako přelomový objev nebo jako nějakou super pravdu. Přesně tak, protože přelomové objevy vždycky nepřijdou, se na ně nepřijde prostě první studií, ale až replikovatelnost Přesně, studie, přesně, přesně. A je to proces několika let, že jo? Jo, jo, jo? Takže třeba, jak vyšla studie, že bylo DMT v mozku, našlo se DMT, jako, který se syntetizuje prostě v mozku potkaná, že jo? jo. Tak zase, počkáme si na replikaci. Jo. No, jo, je to zajímavý, je to, to hodně zajímavý, jenom uh, několikrát jsme tady dneska zmínili předpojatosti a si, ale já, já si nemůžu, já to nemůžu nezmínit, že to jsem teďka studii velice zajímavou, a spíš teda psychologickou, ale když, když pojmenovali nějaký hur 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 hurikán je, ženským jménem, tak umírá daleko víc lidí, protože oni, oni, oni ho vnímají, jakože je mý nebezpečný. Takže umírá daleko víc lidí. Fakt? Jo. To jo. Je to crazy úplně. To je protože jsme předpojatí logicky, že jo? Takhle. A, takže, takže to jsem jenom, to mě jenom teďka jsem si vzpomněla, protože to, protože je fascinující, jakože jak moc to ovlivňuje naše životy uh, i, i v takhle extrémních situacích. Každý rozhodnutí, že jo, cokoliv se pustíš do vlastní identity, tak, kdo, tak ovlivňuje to, jak se budeš rozhodovat no, i v extrémních tak, situacích. Tak, se, tak si řeknu příklad. Blíží se hurikán Igor a blíží <laughs> se hurikán Anička. je <laughs> prostě jako že ti to ovlivní. <laughs> Co je to, to je za příklad? příklad. Tak jak si, jak, jano. si, jak, si jako, jak budeš se chovat, když se blíží hurikán Anička, a než když se blíží hurikán Igor. Já vám třeba jako Igor... kámošku Aničko, je fakt hustá. jo, takhle. No tak nic, tak ty seš rozbitej zrovna. ne, tak jasně, pro každého to bude jinak, ale třeba pro mě Anička by byla, jako jo, třeba taky za hustý Aničky. Ale prostě to není Igor, víš co? <laughs> <laughs> no, Igor, no. Vasiliev. Vasiliev. Kristof, <Okay. Krištav, <třeba. laughs> Hurikán Putin. <laughs> no, tak, okay, tak, tak, tak se zase roze, rozespíváme, roze jak je naším dobrým s tím, s tím bych asi dneska úplně jako, možná skončil. Aby se nesmáli další Aby se měli. pak nesmáli další hodinu, protože se můžeme smát mikrofon. A <laughs> bylo to docela nauštěný informacema. Myslím, že k tomu tématu se ještě někdy vyjádříme, protože to je hodně zajímavé. jak k tomu mám ještě další věci, které mi teď v hlavě úplně nefungují. Ale kdyby vás tomu cokoliv zajímalo, nebo jste se zajímali o podobné věci, tak nám napište, vyjádřete se k tomu, napište nám zpětnou vazbu, nebo i váš pohled na daný téma. Budeme moc rádi. Můžete nás sledovat na sociálních sítích, a kde vás cokoliv z tohle toho zaujalo, nebo jste to shledali potřebným, nebo důležitým, jak to shledali, jak to prostě máme my, protože. Pro nás informační ekologie, řekněme, v tom veřejném prostoru, je v tom osobním v té naší vlastní hlavě. Tak je dost důležitým tématem. A rádi to šíříme ven. Takže kdyby se vám taky zachtělo, můžete to sdílet svojí sociální bublinou na sociálních sítích, můžete rádi to okomentovat, olajkovat. A mm -hmm. budeme se na vás těšit u dalšího jo. dílu. A jestli nás chcete podpořit, tak právě sdílejte ten, tenhle ten díl. Uh, sdílejte náš, náš podcast, budeme moc, moc rádi, moc si toho vážíme a můžete nás podpořit i na startovači, můžete nás podpořit stovkou nebo 250 korunama nebo 500 má dostanete třeba živý vyslání a nebo vstup na naše offline akce, na jednu offline akci zdarma každý měsíc, měsíc. a my díky tomu pak budeme moc pořídit i, nebo pronajmout nějaký studio, kde budeme nahrávat z toho kvalitnější zvuk. Takže pro nás to bude taky mega důležitý. Tak děkuji moc ještě jednou a mějte krásný den. Jo, díky moc, mějte se krásně. Ahoj. Převjá.